Ahoj, děti! Na straně 50, nadepsané D6, pokračujeme druhým cvičením a to vypadá na první pohled podobně jako cvičení 1, obdobná slovní úloha. Já si myslím, že pokud jste to cvičení 1 udělali pořádně a pozorně, tak tohle to zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, výborně, slibované řešení, já ho trošku zmenším a jdeme na to. Čím jste začali? Zadáním. Přečti, spočítej a napiš. Potom jste tedy četli zadání slovní úlohy. Míša dostala 9 jahod a 6 jich rozdala. Sára dostala 19 jahod a 6 jich rozdala. Kolik jahod zůstalo míše a kolik sáře? Když jste si to přečetli, tak jste asi potrhli. tak, ale podle pravítka, ne podle ruky, jako já teďka, otázku. No a dali jste se do počítání. Začali jste s míšou. Kde jste získali informace? No tam, kde se o míše píše. Tady. 9 jahod dostala, takže 9 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pozor, jich ne, ještě dostala, ale rozdala. Takže jste začali škrtat. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou jahodu rozdala. No a chtěli jste vědět, kolik zůstalo míše. Takže 9. Rozdala 6. 9 minus 6 rovná se 3. Míše zůstaly 3 jahody. No a potom jste přešli na Sáru, kde pak jsou informace o Sáře, tady. Dostala ale pozor, ne 9, ale 19. Takže nejdříve 10 a potom ještě 9, to máme 19. No ale stejně jako Míša ji šest rozdala, takže jste ji šest poškrtali, pěkně odzadu. No a na otázku, kolik sáře zůstalo, devatenáct minus šest rovná se třináct sáře, zůstalo 13 jahod. No, a co jste se na tomhle mohli naučit? Že v tomhle příkladu 19 minus 6 je schovaný příklad do 10, 9 minus 6, který vám může pomoci. No a jak jste se to naučili? To si určitě prověříte v těch následujících cvičeních.